Dámy a pánové, já vás tu vítám u mýho posledního prošeho dílu na hru Call of Duty Black Ops a jdeme okamžitě zabít Dragoviče, což by měla být tahle ta mise do té akce, kde je sama i Hudson a i Weaver, protože Bowman Woods, po případě Reznov, který ovšem už byl 5 let mrtvý, jenom my jsme ho měli v hlavě, tak ten je taky mrtvý, takže nám zůstalo vlastně jen tady tihleti dva týpci, což nejsem moc nadšený, protože víme, že Hudson a Weaver to jsou úplně nejhorší vole spolupracovníci, co můžete mít, ale už jsme tři, takže ve třech by to mohlo jít dobře. Tu ukázku bych chtěl přeskočit, jestli by to šlo. Tak. Takže znova. Mexický záliv. Domníváme se, že loď je vzorem signálu. Mason Hudson a Weaver letí zastavit sovětskou nákladní loď Rusalka. A na té lodi prostě věřím, že bude i Dragovič. Věřím, že tam bude, protože on to jako dohlíží na tohle všechno. Tak. Prý. Pěkně. To je ale dobrá mise, tohle mě baví. Jak to? Jak dostal? Bre. Jsem za v prdeli. Dobrý. Ty pičo. Tak to je poslední mise, jak má být. Co to mám za zbraň? Co to je za zbraň? Ta je dobrá, ale to je FAMAS. To je fakt FAMAS. Poslední typek mi zabije. Poslední typek. Dobré, nevadí. Jdeme dál.
To je poslední mise, takže kdyby to byl krátký díl, to by bylo velmi na piču. Dobré. Tak. Klidu! O! Oh. Jo, už tam jdu. Pojď, jdeme. Klidu. Auč, auč. Co robíš? Ty pičo. To je materiál. To je materiál, ten Hudson. Viděli jste, co dělal? A už víte, proč mám rád, vole, tady tu dvojku. To je ten důvod. Jde se, já se poradím sám. Ne, pojď. Pojď, ne, hlavně se nezasekni. Hlavně se nezasekni. Dobrý. Tango down. Tyjo, Hudson se nebojí teďka. Mě překvapilo, rováděk. Weaver. Thompson. More to the ship than we thought. Broadcast station. It's beneath us. Shit. Shit. Dragovich is starting the broadcast. Command, this is Alpha 1. We have confirmed the Rusalka is the broadcast source. Bring in the airstrike. We're on our way out. Not yet. We need to find Dragovich. In less than 15 minutes, the US Navy is going to blow this place apart. I made the mistake of not confirming the kill 5 years ago at Baikonur.
You sure you're still not brainwashed? Would it matter? The son of a bitch needs to go down once and for all. Get out of here, Weaver. We're gonna finish this. Oh! Tak jdeme tam, jdeme zabít Dragoviče. Dobré, dobré, dobré. Najdi a zabij Dragoviče, jednoduchý úkol. Auč. Dobrý, dobrý. Ty vole. Pojď. Dobré. Vypadá to dobře, vypadá to velmi dobře. Plaváme, plaváme. Tak, pojď, Dragovič. Den, den. Ty vole! Tak tohle není jen tak. Target down.
Enemy down. Hostile, support me. Reloading, watch my six. We need to stop the broadcast. Contact down. Roger. Contact down. Ty vole, hace, ale kryj trošku, trošku kryj si palba. Jsi chytrej, vole. Zastavíme vysílání. A ne. To je Dragovič. Tak pojďme. Tak. A Dragovič je mrtvý. To zvládnem. Je to tady. Mason. It is over. We won. For now. Tak ty vole, tohle je teda konec, jak se patří. Já to nebudu přeskakovat, necháme to být. Možná tam bude nějaká ukázka, nějaké kecání, abych to ukončil. Tam čísla.
Tohle si pamatuju, tohle je jeho jízda, kdy byl na něho spáchat atentát. To si pamatuju. Ale Mason. Tomu říkám konec Call of Duty Black Ops. Takže my jsme dohráli Call of Duty Black Ops po nevím kolika, asi možná po měsíci, možná měsíc jsme to hráli. S tím, že já jsem někdy prostě nenatočil video, protože jsem samozřejmě neměl čas. Tuším, že 5 nebo 6 dní jsem dokonce řešil, jak si to teda dotočím, protože ta hra mi úplně dělá si se mnou totální prdel. Jsem měl úplně totální prdel tím, že se mi tam neuložilo, já jsem už vlastně v téhle části, nebo před tou poslední misi jsem vlastně už byl. A mi se to neuložilo a musel jsem to hrát od části, teda s tím, tuším, nebo s tou smrtí Kravčenka. Takže bylo to úplně na nic v tomhle. Ale abych to teda zhodnotil, takže jako, řeknu to jednoduše, prostě tohleto Call of Duty, když nebudu počítat Modern Warfare, nebo počítat staré Call of Duty, mě bavilo. Já řeknu to jednoduše, tady vždycky tady těch válečných hrách, vždycky jak Call of Duty, tak Battlefield spíš spolehají na multiplayer. Ten příběh nemají takový famózní, i když tady musím říct, že to nebylo vůbec zlý, ten příběh. I samotné hraní, ale byly tu věci, které mě bohužel štvaly. Věci, které prostě mi bránily v tom, aby si tu hru fakt užil úplně plnohodnotně. Což bylo celá to ovládání někdy. Mně připadlo, že tady zbraně opravdu mohli se mít opravdu jinak lepší zaměřování, asi nějak se s tím blbě schylalo. Můžu to říct na rovinu. Hodně mě štvala umělá inteligence těch mojich parťáků. Běhnete mezi prostě třeba 20 vole vojáků a typci prostě mají zase, víš co, typci schýlej, všimnou si, že typci, kteří jsou proti ním, po nich prostě pálí, typka mají před ksichtem, ale neschýlí do něho. Prostě ho nechají proběhnout až ke mně, tedy, a to kolikrát se stalo prostě, že já jsem zabíjel ty, co byli za nima, takže kdyby ta hra byla reálná jako u mě, jo, že jsem dostal 4 kulky a byl jsem dead, a oni by to měli tež tak, tak si myslím, že po první nebo druhé misi už jsem sám. I když možná ne, protože Woods také úplně fail jas nedělal, ani Bowman, ale u Hudsona Weavera to bylo furt. Tam mě to úplně triggerovalo a já nevím, jestli tam tu část s Hudsonem Weaverem dělal jiný producent, nebo prostě byl jiný člověk, ale očividně asi neví, že je důležité u hry, aby byla minimálně dobrá umělá inteligence, protože pak se z té hry nestává vlastně jenom moje jednorazovka, protože popravdě oni mi moc nepomáhali v té hře. Samozřejmě ano, má to být hlavně kvůli tomu, že si zahráli vy, ne aby si zahráli oni, ale přece jenom logicky, když jste pod velkou palbou a oni nezabijou typka ani co mají metr před sebou, tak je to špatný. Cože? Viděli jste to tam? Bowmana duboval Ice Cube. Jestli víte, kde je Ice Cube, to je rapper, který mimochodem je známý i filmama. Teda já znám očividně jenom 2 filmy a to je... Už tam jsme. A potom ten druhý, což nevím, nevím, už tam jsme a ten druhý je, že... Nevím, jak se jmenoval, ale prostě... Víte, určitě víte, kde je Ice Cube, je to prostě legenda taky, rapová, taky prostě hodně známý rape. Tak duboval Bowmana, no ty to jsem ani nevěděl. Ale jako to takhle, hra byla prostě dobrá, ale říkám, po druhé, už nevím, jestli bys si zahrál. Prostě bavilo mě, celkově mě prostě Call of Duty baví, ty staré, miluju tyhle ty díly, které prostě jsou ještě reální. To, co je teďka, třeba Call of Duty má, to je hrůza. Bavil mě teďka World at War 2, který jsem vlastně natáčel, ten byl suprovej. Ale to, co bylo předtím, ty vole, to byla hrůza. A bojím se, co bude dál. Preúdajně mám příští rok vyjít Modern Warfare 4, takže když to vyjde, tak věřím, že to bude v normální době, nebude to vole z roku 2040 něco. Jo, to jako fakt nepotřebuju.
spoilery. Aby tam vypadaly zbraně kurně jak kdybyste hráli Bioshock. To fakt nepotřebuju. Takže hrnu to jednoduše, takže kdyby měl brát příběhovou linii, nebudu zas totálně negativní ani zas totálně pozitivní. Dal bych také to 6,5, možná 7 z 10. Bych dal z toho příběhu. To si myslím, že se dá jako dát. Hratelnost, tež asi bych dal tak 7. Grafiku na tehdejší dobu, kdybych měl brát tehdejší dobu, tak 8,5 z 10. Prostě parádní grafika, myslím si, že super, a to možná se ještě dalo málo, protože možná by si zahrazuje i 9, protože grafika i těch zbraní z té doby je fakt dobrá. A tak bych to asi nějak zhodnotil, já si myslím, že tohle by mohlo pro nějaké to hodnocení stačit. Určitě se ptáte, co bude novým let's playem, jelikož mám rozhraný ještě Assassin's Creed, který jsem začal teďka. Já upřímně teďka mám ještě čas do příští úterý, dneska je středa 25. a já příští středu už jdu do práce, takže do úterý ještě můžu vás zasobovat videama. S tím, že asi úterý možná natáčet i tak nebudu, protože si chci užít poslední volný den, než půjdu do práce prostě. A nebudu natáčet si videa, jako. S tím nepočítejte. Ale do pondělí, dejme tomu, bych ještě nějaké ty videa zasobovat mohl. Ta zpěvačka zní jak Pink, tak to budeme mít autorský práva, ty vole. Eminem, paráda, dejte mi tam Eminema, tak autorský práva 100% jisté. ty vole, no, tak jo. Tak to přeskočíme, jo, jako zase. Nepotřebuji autorský práva. A hele, pozor, ještě ukázka nějaká. Castro normálně žije, já jsem si řekl, že Castro je mrtvý. Ne. Oho. Co to je? My budeme hrát nějakou misi ještě? Co to je? Call the Department of Energy. We need power. Zombici! Dobré. To je krve prolití, jo? To je jako nějaká... Dobré. Dámy a pánové, já to tu končím. Pokud se vám tento poslední díl z hry Call of Duty Black Ops líbil, dejte like. No a tady to si možná zahraju celá k večeru ze srandy. Ale spíš to nechám bejt, protože jsem si chtěl zahrát na mě tu... A chtěl jsem natočit a zahrát si tu příběhovou linku, tu reálnou. Pokud se vám video líbilo, dejte like, no a...
Celý ten playlist tohoto let's play bych nezapomenul, měl být v popisku, abyste mohli vidět, skouknout celý Call of Duty Black Ops. Další hru, můžete napsat návrh, co byste chtěli. Typu, že tohleto video vyjde v pátek, takže teď dva dny po sobě měl být Call of Duty, abych mohl to, a od pátku můžete psát návrhy, nějaký nový let's play, který bych měl natočit, takže pokud vám tohle video líbilo, dejte like, no a myslím, že u dalšího let's play, zatím teda čus.